Dámy a pánové, dovolte bych vás přivítal na tiskovce po utkání sedmého kola Fortuna Národní ligy, kdy Husité, FC Silon Táborsko nás porazilo v poměru 2-0. No a vedle tady mám trenéra za hostující celek Romana Náborníka, no a samozřejmě našeho trenéra Míru Holeňáka. Takže chlapi, vaše slovo. Váš slov, Romane, opatrně. Nevíš, jakou mám náladu. Tak dobrý den. Já musím říct, že jsem nesmírně šťastný a nesmírně rád, že jsme tady ten zápas zvládli. Protože já si vůbec nemyslím, že by vás Valsdorf byl na těch pozicích, na kterých se momentálně pohybuje, protože tu kvalitu má daleko vyšší. Takže my jsme čekali, když papírově to vypadalo jednoznačně, že jdeme hrát momentálně poslední mužstvu, tak jsme viděli, že bude mít obrovský těžký zápas. Ten soupeř za každého stavu furt se hrá fotbal, což já říkám, že je super. My se o to snažíme taky, jsem rád, že se nám povedlo do soutěže a že dneska ten zápas jsme zvládli do vítězního konce. Děkuji. Zeptám se tě ještě na jednu věc, jak jsi viděl tu první branku. Cítili tvůj hráč nebo naši hráči? Ode mě to nebylo pořádně vidět, ale já si myslím, že to bylo přes patu vašeho obránce. Že to bylo střelené balon přes do vápna a že tam byly souboje, ale byl to pro nás šťastný gol, to určitě, ale zase musím hráče za hráčům poděkovat a říct, že to udělali správně. Měli jsme tam tlak na balon, dostali jsme ho do vápna, měli jsme tam tlak na obránce a že se to tam srazil, tak to bylo naše přičinění, takže určitě za to musím poděkovat, že pracovali v tom boxu tak, jak by se pracovat mělo. Tak děkuji. Ta moucha je severočeská. Jo. Míro, jak jste viděl ty? Úplně opačně. Ve mně samozřejmě převládají úplně jiné pocity, úplně opačné, takže jsme samozřejmě hrozně smutní, že jsme ten zápas nezvládli, protože jsme si, ať bylo Táborsko favoritem určitě toho zápasu, protože se naopak proti nám ten vstup do soutěže povedl, tak jsme si věřili, že bychom mohli a chtěli jsme to utkání zvládnout a odrazit se, jak se říká, od dna. To se nám nepovedlo, chybělo nám právě tady to počínání, jak říkal Roman, že oni se tam počínali hladově v tom území a byli takový větší dravci a šli tam prostě za cenu třeba i sebeobětování, nebo že tam přijdou nějakému šrámu a tam jsme se nepočínali, takže proto oni pro nás trošku nešťastně, myslím si, že ten gol byl hodně laciný a neměli jsme ho dostat a bohužel tím jsme se dostali ještě pod větší tlak. Byla to z naší strany potom ještě větší, taková jakoby křeč a my jsme možná opticky herně jakoby potom v tom druhém poločase měli nějaký tlak, ale bylo to takový prostě... My uděláme tu situaci dobře, ale pak nemáme tu kvalitu, to jakoby... dokončit tu situaci, že my vždycky v té předhrání fázi jsme byli třeba ještě sami, mohli jsme zachovat klid, byla tam velká hektika, mohli jsme to vyřešit přihrávkou po zemi a kombinačně, ale zbytečně jsme prostě tam měli velké ztráty a to nás hrozně sráželo a Táborsko vyjíždělo do breaků a potom nám dal vlastně ten druhý gól a tím nás definitivně Táborsko dorazilo, takže říkám, jsme hodně smutní, je to špatné, jsme ve špatné situaci a uvidíme, co bude dál. Děkuji. Já chci jenom říct si, že 2. září jedeme na zbrojovku a pak máme přestávku, 17.9. máme Chrudim. Mezitím ještě si zajedeme do Kladna, sehrát druhý kolo MOL Cupu
A co Táborsko, jak si hraje MOL Cup? Tak my máme teďko v posledním kole před tou reprepauzou máme Prostějov v domácím prostředí, takže věříme, že to zvládneme a že před tou reprepauzou se udržíme mezi těma prvníma třema. A v reprepauze tak máme přeložený zápas MOL Cupu, hrajeme se Západem, který momentálně mají skoro asi 9-0, ještě neprohráli v třetí řadě, takže nám tam čeká nic jednoduchého, malý hřiště, takže... Ale samozřejmě povinnost je, aby jsme tam vyhrali. To myslím, že tam hraje Zborožek od nás. Ano, přesně. Chlapi, co mám popřát? Samozřejmě vítězství, nám vítězství. Ty kluky trochu dát nahoru, protože jsme se byli rozloučit s Mučkou, tak byli všichni smutný. Přitom já osobně říkám, bojovali, strašně bojovali. Bohužel to štěstíčko sportovní nešlo za nima. Věřím tomu, že to prolomíte, takže se daří. Nezbývá nic jiného a gratuluju samozřejmě Romanovi vítězství. Romane, zdárný návrat Táborska. Děkuju. Pozdravuji v Měšicích, když tam už budete tady vidy, ale mějte se. Vás se brzo zvednete. My se zvedneme. Děkujeme.